Hej, Babmeister, co to tam dáváš? Šušně. Všechno ti padá, ty invalida nemožnej. Já to už prostě zmrznul a říkám, jak tohleto. Já tě slyšel, ty pračlověk. Pojej se na to! Čiku moje flipy! Snifi to snif! Prkej je! Dobrý, ne? Přidám vomástek z tvýho ksichtu. Chch. Píčo, to mi dává, musím se vožrat. Pozrchnost! Smirno vodka! Prkele! Zkusím taky. Přijdeš grády do žrádla. Dofajrovalo to. Střel na to, stejně to hodíš do popelnice. Píča, kurva, pojďte! Jsi nám usekl zvuk.